Soutěž o vesnici roku Libereckého kraje už zná svého letošního vítěze. Vítězem krajského kola 18. ročníku vesnice roku v Libereckém kraji se stala obec Studenec. Minulý týden bylo slavnostní předávání cen. Kromě této hlavní zlaté stuhy bylo rozdáno řada dalších ocenění. Modrou stuhu za spolkovou činnost získala obec Mříčná. Za práci s mládeží ocenila porota obec Nová Ves nad Nisou. Zelená stuha, která je věnována obci, která se nejlépe stará o životní prostředí a zeleň, tak tu získala obec Karlovice, a v neposlední řadě to byla i oranžová stuha, která byla udělena obci Všelibice za spolupráci s zemědělským subjektem. Jak už jsem říkal, už to byl 18. ročník. Vždy na začátku roku jsou vyhlášeny zadávací podmínky soutěže. V březnu a v dubnu se hlásí do této soutěže obce. V letošním roce se v Libereckém kraji přihlásilo celkem 15 těchto obcí. No a potom postupuje při tom hodnocení komise, která je sestavena z těch zřizovatelů této soutěže, což je Ministerstvo pro místní rozvoj, Ministerstvo zemědělství, Spolek pro obnovu venkova České republiky a Svaz měst a obcí České republiky, a Liberecký kraj je tam jako spolupořadatelem. No a z tohoto hodnocení právě vyšel Studenec. To hodnocení mě osobně za tolik nepřekvapilo, protože vím, že Studenec se této soutěže účastní pravidelně a už získal řadu z těchto stuh. Dokonce se uplatnil v rámci péče o zeleň a životní prostředí i na celostátní a potom i na evropské úrovni. Ten vítěz, ta cena je spojená s částkou 1 000 000 korun, kterou může použít potom v té investiční činnosti pro zvelebení obce. No a uvidíme, automaticky tento vítěz postupuje i do toho národního kola a uvidíme, jak dopadne, protože výsledky toho národního kola soutěže Vesnice roku budou vyhlášeny 15. září tohoto roku. Všechny soutěžící obce představuje publikace, kterou tradičně Liberecký kraj vydává. Takový průvodce všemi těmi 15 obcemi, které se zúčastnily, a zde si potom čtenář může přečíst všechny zajímavosti z těchto obcí a zjistí, že v Libereckém kraji nemáme taková ta velká, jak bych řekl, lákadla, jako jsou hrady, zámky, příklad Frýdlant, Sichrov, Máchovo jezero, Krkonoše, ale že je tu řada i zajímavostí v tom vesnickém a venkovském prostoru. Takže to poslouží i zájemcům o to, aby mohli navštívit tyto poněkud utajená místa právě v této oblasti. Počet soutěžících obcí byl letos o něco menší než obvykle. Letos těch 15 bylo poměrně málo, ale ze zkušenosti z těch minulých let je to tak okolo 20. Tak některé obce se zúčastňují pravidelně, některé nedostaly ještě tu odvahu nebo si myslí, že ty podmínky, které jsou mimochodem poměrně přísné, že ještě nesplňují, takže možná to jim brání v tom, aby se přihlásili, ale i to vyhlašování cena, celá soutěž by měla být takovou jako inspirací pro ty, kteří se ještě nepřihlásili, a doufejme, že ten příští a následující roky, že v té účasti, že budou lepší.